52 metrů obytné plochy, cihlový dům, klidná lokalita. To vše nabízí byt k prodeji a já vás ráda přivítám na prohlídce. Byt se nachází v části Stará Břeclav ve třetím podlaží bytového domu. Pokud hledáte možnost modernizovat si své hnízdo podle svých představ, pak jste tady správně. Vlastní vytápění, výhled z okna i milí sousedé, to jsou další bonusy tohoto bytu. Takže už neváhejte a volejte, abychom si dohodli termín prohlídky. Na viděnou ve Staré Břeclavi!